Já to přirovnávám k cheatingu třeba v hře, když biohacking jako je etická záležitost, ale když si veme, že v nějaký třeba strategický hře, jako je, já nevím, Warcraft nebo něco takového, tak vlastně chceš víc zlata, aby si postavil víc něčeho, neboli získal pro sebe nějaký výhody tak vlastně v rámci biohackingu chceš pro sebe získat ty výhody, abys mohl být takzvaně, já tomu od začátku říkám, prostě lepší verzí sebe sama. My potřebujeme tu péči o sebe dostat do běžného života, běžného člověka, který tráví svůj běžný život, drtivé většiny v kanceláři. V průběhu toho dne, který se asi u mnoha z nás točí kolem počítače a nějaké operativy, tak vlastně potřebujeme vědět, jak se hacknout, ale my chceme heknout to, že my se řídíme z útesu, nemáme brzdy a nevíme, jak to skončí, ale jestli něco nebudeme dělat, jestli to nezačneme takzvaně hekovat, tak se nám to auto zřítí z toho útesu. Tak základem otužovacího tréninku v těch prvních pár tréninků, kdy vy se začínáte otužovat, je potřeba nespůsobit si trauma. A to lidi ale často dělají, protože se vystavují u chladu v sobě individuálně velmi nevhodných formách, jako je celotělový ponor. Velká otázka je, jak poznáš ten systém. Za mě ten systém poznáš tak, že ty začátky jsou velmi postupný a velmi metodický. To znamená, že v praxi potřebujete vidět, že ta metoda ze začátku má fakt tak jednoduchý postupy, který dokáže udělat každý. Vítejte pri ďalšom dieli Dávaj makaj podcastu. Som veľmi rád, že ste si zvykli na to, že popri rozvoji tela sa spolu s nami môžete zahlbiť trocha do toho, ako rozvíjať dušu, mysel a celého človeka. No a ja tu mám dnes hosta, takže si ho predstavíme. Ahoj Libor, čau. Ahoj, čau, čau. No, o chvíľočku budú všetci počuť a vidieť, že si exotický host. Asi vlastne náš prvý zahraničný host, takže vítej z Čech. Odkiaľ z Čech? Děkuji moc já pocházím z Brna původem. Uh -huh. uh, pocházím z, z Brna, znamená, že tam žiješ, alebo už si teraz někde jinde? Žiju v Praze. OK, takže si vlastně tak povestná náplavka. Uh, jak se říká, ano. <laughs> no, počkej, já ja si to tu vlastně tak troška ulehčujem, keď hovorím s hostiami, lebo vlastně v každém podcaste a ty s nimi máš veľa skúseností, to je o tom, že tě představí a povedia, kto si, čosi. si. Mňa zvyčajně zaujíma to si ty myslíš, že si, alebo ako by si ty sám seba představil. lebo hovoriť o tom, že jsi biohacker a že se zaoberáš chladovou terapiou, k tomu všetkému se dostaneme, ale kto je z tvojho pohledu Libor Matuš? Na to existuje spousta možných odpovědí, protože to je vlastně ve výsledku dost filozofická otázka. OK, no tak pojď, jako to cítíš. <laughs> to by bychom tady mohli být iž do večera. Já jsem studoval spoustu systémů i třeba z východních, řekněme, myšlenkových proudů. Okay různých forem buddhismu nebo taoismu a podobně, Byl jsem vystudovaný synolog, takže... Dobré, zastavíme hned tu na začátku, co to znamená, <laughs> že jsi vystudovaný synolog, co je to za vědu, co je to za směr? To je věda, která se zabývá Čínou, jednoduše řečeno, okay. že já jsem v Brně studoval kulturní studia Číny mm -hmm. a naučil jsem se spíš své pomocí, než na univerzitě plyně čínsky a fungoval jsem nějakou dobu jako tlumočník čínštiny třeba na ministerstvu vnitra u nás. Okay, tak to jsem zvědavý, v kolkých dalších podcastech toto ještě zaznělo, já jsem z teda před tímto rozhovorem jsem si čo to od tebe vypočul, ale toto jsem nevedel. Takže aj dnes ještě používáš činštinu? Každý den víceméně. To znamená? To znamená, že poslouchám různý podcasty, většinou o biznisu, kterých je v Číně poměrně velká řada. A hovořím... podcasty o biznise. No jasně, jasně. O čem chceš poslouchat? O modě? Jako moda je fajn a já modě nerozumím, takže poslouchám o To mě zajímalo, že či jsou čínské podcasty o modě. Čínský podcasty podle Sou mě nedeš úplně vo všem. <laughs> jako je to 1,3 miliardy. To je přesně takže... to, že když jsme se rozprávali, že netušíme, kde nás tento rozhovor zavedě, tak tu jsme začali hned, hned dobře. Čiže čínské podcasty o Denně, ale čínské podcasty o biznise jsou tvoj denný chlieb. Víceméně ano, je potřeba to udržovat. To, to, znamená, protože jsi biznismen? No tak ne, že bych byl biznismen, hmm. jako který vede nějakou velkou mezinárodní firmu nebo budoval velký mezinárodní firmy zatím, hmm. ale... OK, OK, toto je malá poznámka. <laughs> ale prakticky samozřejmě podnikám a zajímají mě věci jako celkově, zjišťu potřebu se vzdělávat jako v tom řekněme, nějakým substrátu jako znalostním, jak to funguje ve společnosti celkově, že? jak se budují firmy, jak funguje ekonomický systém a podobně, což je něco, co občas se trochu učí na školách, ale samozřejmě ve, často ve věku a způsobem, který není moc, řekněme, vhodný nebo erudovaný. To znamená, vnímám teďka potřebu jako mít i ten širší rozhled, že spousta mých klientů vede, třeba tady tyhle ty větší mezinárodní firmy, takže mě určitě pomáhá se nějakým způsobem vzdělat v tom, jak to funguje v tomhle tom na nějaké národní a mezinárodní úrovni. No, teraz přemýšlím, ako premostíme k tomu, že ako se člověk od synologie dostane k kladovej terapii. Ale mm. predtým mám tu takovou otázku na mojich hostí a to je, že teda ty sa hýbeš okolo športu, zdravia, pohybu. Ako si to mal na základnej škole za telesnou výchovou? Tělesnou výchovu, já ja jsem nesnašel no. nesnášel tělesnou výchovu na základě školy, jasně. Proč? No, protože to bylo děsný. Ty si patřil mezi těch, kterých si vybrali nakonec, alebo si se na labičky, já, nemám alebo... rád míčové hry, ani okay. pro ně jsem je nikdy asi necvičil, tak aby hmm. se projevilo, že něco, něco, a nemám rád moc jako ani výbíjenou, ani fotbal, ani volejbal. To je vlastně gro tělesné výchovy. Což šadě? je gro takzvaně tělesné výchovy, která hmm. s tělesnou výchovou vůbec nesouvisí na školách. A samozřejmě takový ty jako klasický nucený rozcvičky, jako rozcvičíme loket a pak zjistíte o. kružení roky hlavou. později, že loket nerozcvičíte, že loket vůbec není dělaný uhum. na jakýkoliv rozsvičování, rozsvičíte zápěstí a rameno, loket určitě ne. Uhum. Takže tady ten nějaký, řekněme, jako dost amatérismus v rámci designu vůbec jako té školní výchovy tělesné, tak mě dost odrazovalo. Ako dlouho se hýbeš v sportě? Já se hýbu aktivně od 11 let, což je zásluha i mé maminky, která mě říkala, že musím něco dělat systematického, takže jsem začal s judem v 11 letech. A to mě hodně chytlo, já jsem byl takový akční dítě, ne, možná tak akční jako jiní děti, který znám, ale akční dítě v tom, že jsem hodně zlobil a zlobil jsem naprosto cíleně, abych mohl dělat kliky na tom judu. Takže kvůli mě někdy jsme udělali 100 nebo 200 kliků 12 letech na tréninku. Ale tak vlastně celý klub ti mohl vděčit za sílu, a koníčku. Ano, přesně, já jsem to tak bral, ale ne všichni rozuměli tomuto záměru. Když keď, keď se pohybuje v športě od 11. let a načrtli na albo Zela, píchli jsme trošku do té tělesné výchovy keby si dnes so svojimi skúsenostiami mal povedať, ako by mala vyzerať telesná výchova na základnej škole, lebo si povedal takzvaná telesná výchova, ano. ako by to bolo dnes z tvojho pohľadu? No, měla by vypadat jako výchova nebo průprava, když se podíváme třeba do severských států, tak tam je to vidět velmi pěkně, protože oni třeba nemají specializaci sportovní, jako mají třeba v Americe, že od pěti let prostě, hele, ty seš fotbalista dobrý, tak budeš kopat do míče už jenom po zbytek svého aktivního sportovního života, nebo seš cyklista, tak budeš jezdit čím dřív tím líp, tenis, že u nás jsem pracoval se spoustou mladých tenistů, kde prostě to jsou někdy mladé holky, které je prostě 11 let a teďka to drtí, že na ten tenis, protože ty budeš vězda v tenisu, ale v praxi tak se ukazuje, že vlastně my potřebujeme co nejvíc různorodou pohybovou průpravu, jednak pro, řekněme, celkový rozvoj motorických dovedností, silových dovedností a když dneska zkoumáme, co vede vlastně k dlouhověkosti, jak by měl trénovat člověk, o který mu jde ne o to zaběhnout další Spartan Race, ale třeba v 80. bejt na tom jako pořád dobře a dokázat víc chody a dokázat e, zvednout vnuka nebo něco takového, tak vlastně se ukazuje, že něco, čemu se říká jako deseti boj, že vlastně máš hodně různých fyzických aktivit dohromady, který musíš zvládat, tak je nejlepší cesta k tomu, aby ten který dlouho fungoval, a je to zároveň nejlepší cesta, tak řekněme, všestrannému rozvoji mladého člověka. Myslím si, že tento podcast teraz získal jednu vetu, kterou si můžete absolutně z něho odnést, alebo teda nový pohled, ak máte děti, alebo sami jste ještě si na střední škole, a o tom, ako by mohla vyzrát telesná výchova, Ale OK, takže vrátíme se tak trošku chronologicky. V 11. rokoch si začal s judom. Je to tak. A to trvalo... To trvalo do nějakých asi 14 let nebo 15. Tam se to častokrát láme, když tě děcka začnou lámo. rebelovat. Já, já, jsem chtěl pořád cvičit, protože já jsem v tom, jak říkala vlastně manželka mýho táty, následující partnerka po mé mámě, tak vlastně, že jsem v tom byl celkem dobrý, Uh, což asi je pravda na to, jak jsem trénoval relativně málo z mýho úhlu pohledu aktuálně, protože dneska, že ty americký příběhy o Joko Villinka, jak jeho dcera trénuje. Uh, nevím, jak dlouho, ale kdokoliv přijde do gymu, tak ji tam potká, takže ona tam jako spí prakticky. Teda jsem viděl její zápas na uh, nějakém na nějakom, nějakom turnaji teda a to dievča vyzerá jako beast, úplný úplný, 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 žralok a, a naozaj tam rozdrtila, kdo jej vošel do cesty. No? Ona má i takú pôdcový, vzpomínáme Joka Willinga, ak netušíte, kdo to je, odporúčame trošku googlit a, alebo hľadať a jeho dcera se naozaj podobá na otce, aj postavou, a možná i trochu víc, a teda zápasy vo <laughs> velkom ano, v džicu. No, samozřejmě. A teda, ty si trávil relativně málo času, málo ale málo času, to že já fajn, jsem chodil. A v... přišel 14. rok života. Přišel 14. rok, no, spíš 15., myslím, přelom 15. 16., kdy jsem měl jít vlastně na řekněme střední školu, nebo v mým případě na gymnázium. A lékařka mi řekla, že vlastně pro moje oči, s kterými jsem měl problémy už od jako raného dětství, vlastně. Takže že pro moji hlavu nejsou dobrý otřesy jo, pro ty oči. Takže judo, kde padáte že od rána do večera, já nevím, jak moc velké ty otřesy jsou nebo ne, že vy musíte umět padat, abyste se jako netřásli. Samozřejmě v bojových sportech je těžký nemít žádný otřesy. Nicméně bylo mi porazeno, což tak nějak jsem jako neuměl tomu vzdorovat v tom věku, že bych měl dělat něco jiného než judo. Konec konců zrak je celkem důležitý jako smysl, takže jsem nechtěl ani jako nějak extrémně riskovat v tomhle ohledu. A přesedlal jsem na něco, co bylo v té době vlastně míň, řekněme, otřesovýho, což byly čínský bojový systémy, pojatý teda trochu brněnskou metodou, jak to tak jako bývá. Uh -huh. Takže uh, to bylo něco, co jsem tehdy jako považoval za čínský bojový systémy. Čiže jsem... nějaký Wing Chun, kam se to dostal? Uh, jmenuje se to Hunga, uh -huh. což je vedle Wing Chunu, vlastně oni mají velmi podobný původ v rámci, v rámci Číny, dokonce když si vypadali i hodně podobně, akorát Wing Chun je známější jakoby na západě i tady ten název, Hunga to tak není, nicméně Taky jeden z velmi známých, řekněme, čínských stylů. Takže z bojových sportů bojových Je to tak, určitě. Uh -huh. A tam si zůstal. Tam jsem vlastně v Brně cvičil až do konce Gimplu, což byly zase nějaký další čtyři roky. A pak už mě celkem štvalo, jak je to tak jako brněnsky pojatý to celý a vůbec. A když jsem vlastně přicházel na vejšku, na právě ty kulturní studia Číny, tak jsem zakládal v Brně pobočku jedné pražské školy vlastně toho stejného stylu, protože s tím stylem jsem byl celkem spokojený, protože jakoby mě vyhovuje, že poměrně silově náročnej, staví na tom, že jsi prostě v dobrý kondici, že máš nějakou řekněme jako sílu, vytrvalost a podobně a tímhletím způsobem jsem vlastně v tom stylu pokračoval po, s jinou nějakou metodikou nebo systémem. tam teda a vlastně vždy se mi to tak nějak vrací, že ty jako synolog, možná to budeš vědět, osvětlit trocha, že čokoliv vlastně přichází z východu nebo co si do Evropy bereme z východu, tak musí projít nějakým takým sitem Evropy, aby, aby jsme tomu rozuměli, je to tak? To rozhodně ono, tak když máš, uh, nenapadá mě žádný jiný teďka dobrý příklad na rychlo, ale když máš jako cokoliv, tak prostě uh, lidi v nějaké jiné krajině si to pojmou vždycky po Takže mm -hmm. Číňani jsou jiný, já jsem se třeba tímhletím tématem jako zabýval dost specificky, protože se, ono se říká čínský bojový systém, ale Číňani jsou fakt jiný. Oni jsou jiní fyzicky, mentálně a vy to nemůžete, jako není ani možný to vzít co CTRL a tady to skombinovat úplně stejně, protože když vidíte, jak se pohybujou, tak takhle se vám žádný dospělý Evropan nikdy pohybovat nebude. Na druhou stranu, když já se rozmáchnu a praštím o 20 kg svalů lehčího Číňana, tak on lehne a nepotřebuje umět vůbec nic. Mm -hmm. To znamená, že je potřeba si to přizpůsobit, za mě určitě vědět, proč to dělám a kam tím směřuju, protože v té době hlavně tak bylo hodně lidí, který si říkalo, jako, že my cvičíme bojový umění a tvářili se strašně drsně, ale ve skutečnosti cvičili třeba jenom nějaké pohybové sestavy, které de facto s bojováním jako takovým neměli vůbec nic společného. Teraz má velmi ťahá těha hned skočiť k té téme otužování a chladové terapie a vlastně aj otázka na to, že či toto je něco, čo je jedno, či je to v Čechách, na Slovensku, alebo v Číně, ale k tomu se ještě chvíličku budeme dostávat, udržím se ještě chvíli, protože si odišel na vysokou školu a zmenil si nějak zameraně, zmenil si šport, kterému jsi se venoval, Začal kdy začala vlastně tvoja trainerská kariéra a vlastne vlastně vůbec nějaký sílový šport? Dobrá otázka, trenérská kariéra. Já jsem začínal jako instruktor v 17 letech, to znamená, to, to bylo v polovině nebo na začátku druhé polovině toho gymnázia. Uh, a užíval jsem si to, protože mě vlastně bavilo, jakým způsobem ty věci fungují a zjistil jsem, že tím, jak jsem do toho hodně jako zapálený, tak mám už poměrně slušnou analýzu v těch věcech a vlastně bavilo mě se o to dělit s jinýma lidma a pozorovat různý typy lidí, protože ona přijde, že jo, starší paní, která je trochu obézní, ale chce se sebou něco dělat, pak je tam mladý namakaný kluk, který, že jo, chce výkon, ale až jako třeba moc, vedl jsem i dětský tréninky, takže já jsem vlastně už mezi 17. a 18. rokem života tak měl zkušenosti prostě s typama lidí od pětiletých děcek, většinou to byly klusy, někdy holčičky, až po lidí třeba, kterým bylo 60, což byly zase spíš třeba ženy, protože mužů v tomhle věku bohužel tam jako moc nechodilo. Možná to o nás něco vypovídá, hmm. ale ženy jsou někdy otevřenější se sebou něco dělat, když třeba jako vidí, že je to fakt potřeba. A samozřejmě s širokou řadou lidí jako věkově i genderově mezi tím. Takže v 17. si, v 17. Si naštartoval. Jsem nastartoval, protože jsem v tom gymu trávil poměrně dost času, takže já jsem ty lidi znal, vydával jsem je, takže uh, už to ta byla jenom ta tranzice, že vlastně teď jakoby oficiálně nějakým způsobem jsem měl ten, uh, jak to říct, nechci říct papír, ale prostě nějaký jako povolení jim vlastně pomáhat v rámci toho tréninku a vedl jsem pak skupiny od 20 lidí, vedl jsem už před vlastně začátkem vysoké školy skupiny, které měly třeba 30-40 lidí na tréninku. To proběhalo vlastně přes vysokou školu, který se tam přidal nějaký Tvoj, taký ten evidence-based záujem o něco, čemu dnes tak moderně hovoríme, že biohacking. Dá se to tak říct, protože já, když jsem na vysoké škole vlastně přišel do jiného gymu, nebo respektive jsem cvičil pod vedením toho pražského učitele, tak vlastně jsem nasával víc vzorů, které jsou z Ameriky, kde najednou jako moderní západní třeba fyzioterapie, silový kondiční trénink a podobně, které jsou velmi zakotvený ve vědě a nějakých, řekněme, jako důkazech empirii a podobně a vědeckých studiích v mnoha případech, tak vlastně to byla nějaká, nějaký směr, kterým se začal vydávat, tehdy že se objevil tým Feris v mém zorným poli, takže já jsem v roce, už nevím kolik to bylo, 2012 třeba přeposlouchával, že jo, čtyřhodinový pracovní týden, což mě inspiruje do teďka, jako zajímavá. To podle inspiruje i lidi, kteří týma Ferrisa nepoznají, když pověš někomu, <laughs> že aby pracovali 4 dny v týdni za rovnaké peníze, tak, ale možná i za věc, tak každý je hned nefunguje úplně takhle, ale hmm. jako spousta velmi za mé inspirace, takže to byl asi takový úvodní bod, kdy jsem se seznamoval s těma autorama, který samozřejmě považuji za zajímavý, až, až do dneska, jako je hmm. Tim Ferris, nebo později Dave Asprey a dneska mnoho dalších, Ben Greenfield a podobně. No, vzpomenuli jsme teda ten, ten terminus technicus, biohacking a já tak budem se hrát na Diabloho advokáta, lebo teraz je toho velmi vela všade. Hmm. Máme biohackerov, vlastně. v, po YouTube si člověk dokáže najít čokoliv. A biohacking je o čem? Je to zkrátka k tomu, ako věci urobiť, bez námahy? To určitě ne, naopak biohacking dokáže být poměrně namáhavá disciplína. Já jsem byl jeden z prvních lidí v Česku, který vůbec ten termín využívali a popularizovali a de facto i definovali, protože ona je vždycky otázka, co pod tím myslíme. On, to slovo jako takový, já jsem ho začal využívat, a vlastně já na něm nijak nelpím, ale začal jsem ho využívat proto, protože to zní líp než zdravý životní styl. Okay, čiže je to víc o nějaké populárné nálepky? Víš, já si vždy představujem, okay, že, že ten hacker je vlastně zločinec, který je někde za tím <laughs> strojem a Ohládá snaží se objíst systém a vlastně neistou cestou, která je určená a nějakým způsobem se tak pokoutně dostať k výsledku, alebo k nějakému zisku. No svým způsobem to tak je, okay. děláš to na sobě a s dobrým záměrem, mm. ale ty chceš získat výsledky, který by si jinak neměl. Já to přirovnal... by si jinak nemal. Ano. Já okay. to přirovnávám k cheatingu třeba v hře, i když biohacking jako je etická záležitost, ale když si veme, že v nějaký třeba strategický hře, jako je, já nevím, Warcraft nebo něco takového, tak vlastně chceš víc zlata, aby si postavil víc něčeho. Neboli získal pro sebe nějaký výhody. Tak vlastně v rámci biohackingu chceš pro sebe získat ty výhody, abys mohl být takzvaně, já tomu od začátku říkám, prostě lepší verzí sebe sama. Hm. – Protože ty, pokud chceš dobře komunikovat že ho, se svým okolím, bejt dobrý ve všech těch společenských rolích, ať už je to práce, ať už jsou to partnerský vztahy, osobní vztahy, vztahy s přáteli, kolega a podobně, každý z nás že ho má spoustu jako, různých kabátů na sobě a pokud v nich chceš ve všech vlastně plnit odpovědně a dobře tu roli, tak na to potřebuješ energii. A ta energie dneska je potřeba strašně moc. A taky management soustředění, potřebuje dobrých fyzických kondicí a tak dále, a tak dále. A to jsou všechno věci, s kterými ten biohacking pomáhá. A v mém podání tím způsobem, že ty oblasti toho takzvaně zdravého životního stylu jednak jsou provázané. Protože my dneska máme, že když potřebuješ trenéra, tak jdeš do fitka za trenérem, pak někdo jiný tě dělá nutriční operace, že? Pak máš mentálního kouče jako výkonnostní atlet, že? Pak máš psycholožku, protože občas kde si co jsi. A máš x dalších jako odborníků. A problém je dneska, že ty, když máš nějaký, někdo ti řekne, jak máš trénovat, někdo, jak máš jíst, někdo, jak máš přemýšlet, někdo, jak máš meditovat, ale kdo z nich to dělá všechno dohromady mm -hmm. a jak je, kde je zaručený, že ty to zvládneš, dělá všechno dohromady? Já a už týraz mám oni... z toho děs, keď si to no. teraz podívám, s tou uvědomuji, rozmýšlím nad no. na tím, že jak jsme vlastně prežili 10 000 rokov jako lidstvo, keď jsme nemali všetkých těchto poradců. A já naozaj se snažím mm -hmm. o svém životě nějakým způsobem vybalansovat terapii, trénink, zdravý životní styl všeobecnosti, mm -hmm. knihy, mindset a podobně. A teraz, keď si to tak zhrnul na kopu, tak premyšľam, ako jsme se tu dostali bez toho, aby ti ľudia před nami toto žili. Máš pocit, že... Všet... A teraz zase zůstávám na tej akože druhej strane, aj keď fandím tomu, čo robíš. Že všechny ty, ty generace před nami žili o toľko méně kvalitně jako my, alebo jsme zrazu v jiném prostředí a toto všetko všechno potřebujeme, aby jsme žili ještě lepšie, urobiť v tom trochu poriadok. No tak určitě dneska žijeme výrazně kvalitněji, než jsme žili. Mm -hmm. Když se podíváš na sportovní výkony, ty, které jsou zdokumentovaný, tak dneska jsou v samozřejmě mnohem větší, než byly kdysi, taková ta jako ten všeobecný základ. A to máš jak když běžíš třeba nějaký delší vytrvalostní závod, že jo? tak profíci mají sebou většinou nějakou kru, která jim prostě veze v tom vagónu všechno, co potřebují. Když já jsem dělal rozhovor třeba s Tomášem Ruskem, který je legendární český běžec, který mu předával zátopek i náš další okay. že, legendární běžec. E, ceny a podobně, že Tomáš Rusek je absolutní světová běžecká legenda, měl rekordy na 24 48 hodin, takže on byl schopen za 48 hodin non-stop běhu, běhnout 433 km v kuse. 433 km což byl dlouho světový rekord a ještě delší dobu to byl druhý nejlepší čas vůbec na světě. Tomášovi je dneska 74 let a já, když jsem s ním dělal podcast, tak vlastně on říkal, že ho baví běhat, což vlastně jo, dává smysl, ale zároveň je v tom skrytá. Je to jako... fajn, když běží 400 km, aby tě to as občas bavilo. On běželi asi tisíc, kolik to bylo, tisíc kilometrů v rámci týdne a podobně, že prostě jenom běháte a spíte co nejmíň. Takže to je Tomášův život, je fakt jako v oběhání. On to běhání miluje, vyloženě. A já když jsem se optal, no ty, jo, ale jak si to dělal? Protože on třeba někdy, že jo, ještě, samozřejmě, jemu dneska 74, takže on, jako když měl tu hlavní běžeckou kariéru, tak tady byl tu hej komunismus. Neměl celé... mentálního kouča? Neměl vůbec nikoho jednak, ani výživu jeho poradce, ani vlastně o výživě, podle mě nic moc jako neví, on si dá pivo, že jo, a těsto a běží. a běží a je mu fajn. A e, dneska samozřejmě se hovoří o tom, jako jestli potřebuješ nebo ne mentální kouče, a, a samozřejmě ta služba je velmi užitečná, ale je to o tobě, jak si dokážeš vlastně že o ty věci zpracovat. A Tomáš prostě běhal bez znalostí ničeho tady tohodle a neměl s sebou nějakou jako krů, která by ho e, všude prostě mu umetala ten chodníček. No dobře ale teď vlastně dost nahráváš té části, že teda ten biohacking nebyl v takej, možná že v žádnej, ani v plienkách vtedy a teraz a fungovalo to, tak pojďme na to, že proč dnes je to o to důležitější. Ono to funguje, ono to vždycky funguje, ale otázka je, jestli ty chceš, aby to nějak fungovalo nebo aby to fungovalo na maximum v tom daném prostředí, ve kterým dneska jsme, a teďka jsme u druhý otázky, protože pokud dneska chceš dělat nějaký, řekněme, výkonnostní sport, tak samozřejmě ta doba je jiná a víme jako z těch praktických příkladů, že i sportovci jsou úplně jiný fyzicky i mentálně. Víme, že běžná vlastně připravenost populace fyzická je mnohem nižší než byla. O tom se bavím se spoustou jako legendárních trenérů, že vlastně vozit děcka v autě na Antuku, aby si tam odběhali hodinu v nejnovějších adidaskách a pak jeli zpátky, je cesta, která je vodost rozdílná, jak to měli třeba, že jsme to měli my, když jsme byli malí a generace prostě nebo půl generace před náma. A druhá věc je, že většina lidí přes den tráví čas v nějaký kanceláři, a to je moje velký téma, protože já pracuji biohackingově hlavně s firmami, kde vlastně my potřebujeme tu péči o sebe dostat do běžného života, běžného člověka, který tráví svůj běžný život z většiny v kanceláři. Hmm. Protože pokud ráno v pondělí v 8.00 máte být někde na nebo v 9 nebo v 10, to je celkem jedno, ale prostě po ráno a jste tam do odpoledne. A tohle děláte 4 až 5 dní v týdnu, a máte jeden den třeba týdně home office, který je o něco volnější, ale taky se čeká, že budete produkovat výsledky. Tak vlastně vy v průběhu toho dne, který se asi u mnoha z nás točí kolem počítače a nějaké operativy, tak vlastně potřebujeme vědět, jak se hacknout. A tady je vlastně to, jako morálka toho slova hacknout, není jako pojďte to obejít, pojďte toho šéfa nějak, jako tohle, ať tady nevy, nevykřikuje, že něco chce zase a podobně. Mm -hmm. Ale my chceme heknout to, že my se řítíme z útesu, nemáme brzdy a nevíme, jak to skončí, ale jestli něco nebudeme dělat, jestli to nezačneme uh, takzvaně hackovat, tak se nám to auto zřítí z toho útesu. Hmm. A to je vidět vlastně podle různých statistik a tak, které jsou poměrně dost průkazny, jako je stárnutí populace, to, jak jsme na tom zdravotně, to, že jsme pravděpodobně první generace, která bude žít ve zdraví kratší dobu než ta generace předcházející, což je poprvé vůbec historii lidstva a že je velmi teďka jako za 5-12 začít se sebou něco dělat. Budeme zdraví méně. No my už jsme teďka to no je zajímavé, medicína by měla být dále. No medicína je dál, jenže medicína, já to nechci jako m, nějakým způsobem paušalizovat, že naše medicína je skvělá a pomáhá nám v životě tak, jak si většina z nás neuvědomuje, protože pokud bychom žili někde, pokud žijete ve střední Africe v nějakým, jako ještě tak řeknu, super domorodým kmeni, tak infekce a všechno jsou v obrovské prove. Dneska už vlastně skoro nikdy na světě už to takhle není. A když jsme tak žili, lidi před deseti tisíci lety, tak to si dneska neumíme představit vůbec, ani prostě před pěti lety. Nicméně, co, k čemu se chci dostat, tak vlastně ta medicína, ale to není o té medicíně, to je o tobě, že ty dokud neděláš dřepy, nejseš v dobrým kardioskulárním zdraví, nemáš silné nohy, nemáš silný svaly a celý tělo, nestaráš se o svůj hormonální systém, tak vlastně to, že někde za rohem je dobrá medicína, byť by to byla ta nejlepší možná medicína, které vůbec jsme schopni, což je velká jako diskuzní otázka, jestli to, co se u nás praktikuje, ta nejlepší možná medicína, hmm. která může. No ty jako synolog by si mohl možno, že trošku, a předpokládám, že se vřeš s čínskou medicínou, čo je pro nás Evropanou častokrát šarlatánstvo, které um, tu nemá město a podobně, ale mám pocit, že se v tom tak trochu mílíme. No, čínská medicína mi spoustu zajímavých věcí. Jedna z mých profesních specializací byla vlastně medicína, ať už západní nebo východní, jak jsem tlumočil v, nejlepším, v největším třeba akupunkturním středisku vůbec na světě, mm. který je asi 140 kilometrů od Pekingu. Ale to je zajímavé, že my nemusíme sahat k jiným než našim metodám, když to rozdělím teda ty kulturní okruhy, hmm. což je otázka, jestli je vůbec dobrý nápad. Ale medicína, když čteme dneska moderní vlastně lékaře třeba z, zase z Ameriky, tak se dozvídáme, že nálepka té naší medicíně se dává někdy nálepka medicína 2.0. To je takový to, že už jako nechodíme s chrastítkama, ale máme rentgeny, okay. máme nějaké testování a tak. A čeká nás přestup a doufejme, že ho zvládneme do medicíny 3.0., protože tam naše medicína 2.0 počítá s tím, že hele, vám je 40, my nepotřebujeme na vás dělat tyhle, tyhle a tyhle krevní testy nebo takový, takový měření, protože tam je risk až od 50. Takže <Sým> ve chvíli, kdy v 50 si ten test uděláte, nebo vám ho udělá váš lékař a zjistí, že ano, vy máte tady tenhle, tenhle ten problém, který se dal 20 let předtím tím Čiže nějakým způsobem řešit. Ano, už je neskoro. Ano, přesně. A to je naše medicína je o tom, že oni hledají, on tě, Oni přikládají tobě svůj čas, pozornost a finance, až už již máš problém. Ale hmm. to ty přece nechceš. Ty nechceš hmm. chodit, no tak teďka potřebuju biologickou léčbu, protože mám nádor, který už je tak veliký, že prostě uh, už vlastně se to počítá, že tohle je formálně rakovina. Takže medicína 3.0 by toto mala predbehnout. Ano, ano. Uh -huh. no, Vrátíme se trošku k tomu, a možno, lebo mě se páči, keď si nazval biohacking, jakože je etická stránka biohackingu, mě by zajímalo, či existuje aj dark side biohackingu, ale to je zase asi na, <laughs> asi to zavoláme na další podcast kým se dostaneme teda k kladovej terapii, a možná je to součást tej odpovědi, na kterou se jdeme opýtať, je, že čo je teda podľa teba to biohackerské minimum, které ľudia, kteří nás dnes pozerajú, počujú možno o těchto věcech prvýkrát, čo je pro teba biohackerské minimum na to, aby člověk prežil o něco kvalitnější život? Já možná udělám ještě takový předvoj, protože ono je spoustu různých metod, ke kterým se hnedka můžeme dostat a prakticky si je říct, ale základ toho všeho je umět budovat zvyky. To Skvělé, dobré. Protože bez těch zvyků to nebude fungovat. A ten z důvodu, proč já jsem se teďka s týmem kolegů rozhodl na toto téma se víc zaměřit a budujeme vlastně systém a aplikaci, jakým způsobem ty zvyky budovat. Protože lidé, pokud ty návyky nemají, tak já tím můžu říct, teďka, že si máš dát ráno studenou spršku na končetiny, udělat uh, takový makový dechový cvičení, dopoledne si udělat uh, dvě až tři série dřepů v kanceláři, jenom tím, že si sedáš a stoupáš třeba ze židle. Před obědem, že máš být tři pataratama zpátky po schodech po obědě, že si máš dát krátký zdřímnutí, to dělá polovina světa, jsou s tím velmi úspěšní, mm. protože to produžuje kognitivní, jako řekněme, sílu až, až do večera. V Číně a v mnoha dalších kulturních okruzích je to poměrně běžný. A odpoledne, než odejdeš z práce, takže si máš dát ruce do ledového kýblu a udělat si... Hmm, ručivý zvuk, abys odpojil myšlenky od práce a naladil se na to, že jedeš za svou rodinou, kde není úplně záhodno, aby si myslel na to, že rodina zaplatí. Tak to, když to hovoríš po, jednej, po jednotlivých věcech, tak mi to přijde jako, že no, to, nejsou až také náročné věci, mm -hmm. ale když si to spojím do celého dne, mm -hmm. tak si mi naladoval do, pomedzi prácu celkom dost nových zvyků. To je ono. A vlastně ačkoliv ty věci zaberou jenom pár minut, že? protože tohle dokážeš udělat za jako sérii kancelářských dřepů, nebo když stoupáš a sedáš na židli, tak uděláš za 30 sekund. Ale to, abys to začal dělat, tak to je něco, co může trvat třeba půl roku nebo rok a potřebuje to nějaký systém, protože ty zvyky se nestanou sami o sobě, to je důvod, proč novoroční předsevzetí bývají velmi, velmi neúspěšný a většina lidí do čtyřech až pěti měsíců končí. Od února ta, řekněme, množství lidí, který končí se svým dobře myšleným novoročním předsevzetím, tak je něco kolem jedné pětiny. Že ty v únoru ztratíš pětinu, v březnu, v dubnu a v květnu a k prázdninám se nedostane téměř nikdo. A rok to vydrží asi nějakých 6 až 8 lidí. Mám silnou potřebu teď všem našim mladým divákům povedat, že Libor právě hovořil o januáři, februári, marci a apríli. A když následujete na Slovensku, samozřejmě. <laughs> Děkuji. <vám prémě. laughs> Děkuji za překlad. <laughs> a OK, minimálně dvakrát si teda vzpomenul v průběhu dňa to, že si mám dát nějakou ledovou sprchu na ruky alebo na nohy, mm -hmm. alebo ruky do, do kýbla s vodou, do vedra s vodou. Proč je to tak dôležité. A vlastně to, prečo sme ťa vlastně aj v Košiciach zažili na, na seminárii a ľudia tě na YouTube môžu spojiť s chladovou terapiou, čo je, je to tvoj názov pre otužovanie? Dá se tak říct, já jsem začal vlastně používat a popularizovat tady ten výraz chladová terapie, abych ho oddělil od klasického otužování. Protože klasické otužování je to, co se většinou děje třeba v klubech zimních plavání, že jako se jde do řeky, tam lidé jsou nebo plavou, mm -hmm. což já dělám dlouhou dobu, ale není to to, co by pro běžného člověka bylo atraktivní, protože běžný člověk potřebuje postupnou zase metodiku. A jsme u budování těch zvyků a de facto u tréninkových procesů, který se hodně týkají vzdělávání, což což je moje jako velmi blízký téma od de facto od dětství. Já jsem mimo jiné jsem se narodil na den, stejný den jako Jan Amos menský což je Takže vzdělávání je tam v krvi, je to tak dělena. Dělena. Okay. A, a, Asi to tam je. A když chcete někoho poctivě vzdělat, já jsem se za čínsky jaký naučil sám, mě to nenaučili na univerzitě, tam jako promiň, ale tam na to neměli vůbec žádný systém a nevěděli, jak jako na to. Oni uměli, někdo teda z nich občas měl čínsky, z těch lidí, co nás učili, nebo těch akademiků a podobně, ale neměli systém. A to je vlastně to, co vydáváme i ve firmách, i v osobních životech jako nejdůležitější, protože ty odkud se něco chceš naučit, jak potřebuješ důkladný systém, jak se to stane, že se to naučíš? Libor, já mám tak trocha podozření a možná to budou mít i někteří naši posluchači a teraz mám z toho vyveď pro jistotu, lebo jinak to celé zmaríme, uh, že buď ty nejsi úplně standardní člověk, <laughs> a teda, lebo to, že se někdo naučí sám čínsky a má v hlavě mindset, že chce heknout svůj život, aby byl tou lepší verzi o samého seba a športuje, venuje sa rôznym veciam, počúva čínské biznisové podcasty, mi nepríde jako úplný štandard, tak ma zkus přesvědčit, že, že, to nie je o tom, že ty si hybrid a že k tomuto alebo k nějakému otužovaniu, k týmto návykom a k týmto všetkým zdravým, k tomuto zdravému životnému štýlu se může dostat každý. No pojďme na to, protože přesně o tom je ten systém. Ty musíš počítat s tím, že Běžný člověk vlastně nemá žádný předchozí zkušenosti a nemá ani žádnou extra vůli, aby překonával překážky. Protože ono je to o tom, ne, že bychom neměli běžně vůli překonat překážky, ale v životě už tak jich překonáváme hodně. To znamená, pokud vemeš. Běžného člověka, který má 1,3 dítěte, jednoho partnera nebo partnerku. Jedno zaměstnání nebo podniká, nebo má hlavní zaměstnání, vedlejší. Prostě je to hodně, co řešíš mm -hmm. přes den. A také mu to člověku, někdo pově, se otužovat nebudeš už nikdy chorý. Přesně. A to zní lákavě, tak on nebo ona skočí do toho ledového jezera, říká, no, jako bylo to fajn, pak jsem se tři hodiny třásl, třásla, a zkusí to po druhé, po třetí už tak jako z a po čtvrté vůbec. A to nefunguje, protože za čtyři tréninky nic jako se nenaučíte, hlavně když vás ty tréninky traumatizují. A ty si vlastně zmínil ten workshop, který jsme tady měli vlastně v Davaj i včera, uh -huh. a tam klíčem bylo jedna z věcí, kterou kdybych měl říct jednu třeba ze tří věd, kterou bych to úplně celý zhrnul, tak v základu otužovací tréninku, samozřejmě jakýokoliv jinýho tréninku, ale u otužování je to e, akoby nejčastěji výdaný, tak základem otužovacího tréninku v těch prvních pár trénincích, kdy vy se začínáte otužovat, je potřeba nespůsobit si trauma. Mm. A to lidi ale často dělají, protože se vystavují u chladu v sobě individuálně velmi nevhodných formách, jako je celotělový ponor. Já jsem se chladem zabýval dost intenzivně třeba dva roky předtím, než jsem vůbec jako v zimě se ponořil do studené vody. Jsem chodil na chladové procházky třeba půlhodinový a podobně, jako jenom v tílku nebo bez tílka, jenom v kraťasech a podobně. A Dostáváme se k těm ledovým kyblíkům, který si zmínil, který já doporučuji mít prostě v kanclu, ve firmě, doma, všude, kam přijdete, tak prostě potřete ledový kyblík. A to je kýbl s vodou a občas i s přiměřenou mírou ledu nebo množstvím ledu. To znamená, že mám v prázdničce sáček. Jo, přesně, což si můžeme dovolit, že hmm. to není finančně ani organizačně nějak extra náročný. A namočím do toho kýblu na 20-30 sekund svoje ruce o centimetr dva nad zápěstí. Centimetr dva nad zápěstí, co to způsobí? A to způsobí to, že nepotřebuješ kafe. Hmm, to je <laughs> lacnější, <laughs> je to výrazně levnější. A v praxi to má x další benefitu, protože ono to třeba v rámci chladu připravuje tvoje končetiny, stimuluje krevní oběh, takže pokud má někdo studený ruce, a vím, že mnoho lidí, mužů i žen, mívá studený ruce, tak vlastně to naučí ten kardioskulární oběh, v rámci rukou, tak se lépe přizpůsobovat v této té situaci a navíc to umí stimulovat právě nervovou soustavu. A zajímavým neurologickým faktem je, že ve dlaní, která potřebuje cit, tak je víc nervů, než ve zbytku paže dohromady. Že můj loket nepotřebuje cit, moje dlaň ano. A ten cit samozřejmě přináší nervy. To znamená, bříška prstů, který v ní víc než můj loket, tak mají násobně násobně víc nervů, který přenáší ty věmy. To znamená, že my, když pracujeme v rámci chladu, právě s dlaněma, které jsou navíc ještě taková termická brána, která komunikuje s okolním prostředím, tak my mnohem, mnohem silněji dokážeme otužovat nebo respektive pracovat s tím naším biologickým systémem, když jsme u biohackingu neboli s tělem, mnohem vlastně lépe, než kdybych tam máčel třeba lokty, tak se nic moc nestane. Nicméně právě ta část ruky od zápěstí až po prsty, tak je v tomhle velmi, velmi zajímavá pro nás a proto se vyplatí otužovat. No a toto už ty považuješ za otužování, teda namočím si dlaně. Považuji za otužování to, kdyby si umyl vlažnou vodou v obličeji, de facto. Wow. Tak jako, no a teraz je otázka, či znižuješ laťku. Mám pocit, že v istom momentě, hlavně v období pandemie, se otužování stala téma. Ano, ano mezi no vlastne už aj predtým sa objavil Wim Hof ako popularizátor nejakej svoje metody a svojho přístupu k otužování. A teraz mám pocit, že ktokoľvek nás, nasleduje sleduje a počúva nás, tak zrazu tu máme nový, alebo pre někoho nový, pre nás nový prístup. Kde ty vlastne naozaj začínáš s takou drobnosťou, ako je namočiť bláň, alebo si oplachnout vlážnou vodou tvár ako sa má v tom človek vyznať a potrebujem ja vôbec nějak rozumět tomu na vedeckej úrovni? Lebo môžem sa pridať do nejakého klubu otužilcov, kde mi ľudia, ktorí 50 rokov otužujú, povedia, že a teraz si dáme nejaký alkohol ešte potom, <laughs> lebo akože máme tu takú party a ideme do vody. Potom je tu Výmhov a teraz je tu Libor matuš a ja budem Hledat a pátrat, že co mm -hmm. mám vlastně robit. Tak ako to je? Stačí jít do tej sprchy, alebo skočit do toho bazéna a výjít po desiatich sekundách, alebo mám se naučit najprv dýchat, urobím v tom trošku poriadok. No vždycky, že jo, tvoje rozhodnutí bude závislý na tom, jak ty vyhodnotíš vlastně tu danou metodu. To znamená, potřebuješ mít nějaký sumář nebo nějaký zhrnutí, co ta metoda chce, kam to má vést, proč dělá to, co dělá. Což ne všechny metody mají definovaný, ale určitě bys to měl mít definovaný ty, nebo kdokoliv, kdo nás poslouchá, kdo něco chce. Že? Takže proč mě zajímá třeba studená voda nebo otužování? Měl bych vědět, jako hele, jsem často nemocný, nechci být nemocný nikdy. Chci mít lepší náladu. Slyšel jsem, že to umí věc XY, s kterou já jako potřebuju pomoc. Takže bych měl vědět aspoň orientačně, proč to dělám, co si od toho slibuju. A druhá věc je ta metodika. A vlastně, když se podíváš do zimního plavání, a nebo když se podíváš do Wim metody, tak tam žádnou metodiku nenajdeš. Mm -hmm. A pokud někdo říká, že ano, já jsem tomu velmi otevřena, přineste mi, jako jaká je generální metodika zimních plavců, jak vás naučit plavat v zimě. Mm -hmm. Jaká je metodika vymov Hof metody, abyste se dostali k nějakým výsledkům. A to když někdo vágně řekne: "No, ale oni říkají, abyste to vzali postupně." Tak to neberu jako metodiku, protože když přijdeš na trénink boxu, tak to tam může stát moje babička, aby ti řekla, že máš praštit rychleji, silněji. Mm -hmm říkal jeden z mých učitelů, by the way. Uh, Jo, to je dobrá rada, jako to jsme věděli, že potřebuji m, jako bouchat silně a rychle, abych v tom boxu jako vyhrál, nebo abych aspoň jako nebyl úplně marný. Jenže jak to udělat, a to asi, že ví každý, kdo se zabýval někdy silovým konečním tréninkem, jako koni sportem, jako musíš běžet rychle, abys to vyhrál. Děkuji, kouči, tady máš 10 000 dolarů, to je skvělá rada. Že přidej. Ano, přidej, musíš běžet rychleji. A víme, že v praxi to, aby jsme to jako dovedli do opravdy, tak běžet rychleji, tím se přece zabývají jako celý týmy elitních atletů po celém světě, že Když chceš vyhrát olympijský sprint nebo já nevím co, no tak potřebuješ teda jako mít hodně hustý, no a ne úplně ty, ty osobně a vlastně ten trenérský tým, že? Kde máš x jako odborníků. No a na to právě, když něco tímhletím způsobem jako začínám se otužovat nebo respektive seznamovat se s chladem, Protože už to slovo otužovat vlastně přináší nějak, jako co to znamená, no na do jezera. Ne, jak si, abyste se začali seznamovat s chladem. Protože budování vztahu k chladu je jako budování vztahu k jinému člověku když to z začátku přepálíte, možná to vyjde, ale je velká procentuální šance, že to nevíde, protože pokud jsem někoho nevídal doteď, tak s ním asi nebudu chtít trávit každý svůj den od rána do večera, protože znám i jiný lidi, jako mám něco na práci. Takže i ten chlad nemůže být jako obsesivní, něco, co teďka bude strašně zabírat vaší energii a váš fokus, ale právě začít nebo to, co já radím v té mé metodice, kterou troufám si říct, že mám vypracovanou od A do Z, protože pracuji s úplnýma začátečníkama, který nesnáší chlad a pracoval jsem s jedním a brzo budu asi mus, moc říct i s dvěma držiteli Guinnessových rekordů v čelení chladu, takže do zkušenosti s tréninkem to je absolutní světové špičky v chladu, to znamená pojímám celou tu šíři mezi tím. A v praxi člověk, který začíná, tak potřebuje začít tak nenáročně, že tam není žádná výzva. Mnoho lidí dělá tu chybu, že si spojuje vlastně vystávání se chladu s nějakým překonáváním. To ano, ale to je až prostřední úroveň, že vy musíte začít na začátku té tratě a začít tím, že je to tak nenároční, že vlastně není důvod, Abyste to nedělali, to znamená časově i energeticky, co se týká nějaké náročnosti, tak to musí být na tom levelu 1 z deseti, kde je to až tak dětsky snadný, že se vám zdá, že nic neděláte. Jako je třeba o si obli ob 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 obličej ledovou vodou nebo asi no, ruce do kyblíku. Já přemýšlím no. nad různými přístupmi a. Existuje taký obraz, ja ho tu poviem, a já ja se s ním, ja sa ním snažím riadiť v živote, že namiesto toho, aby som sa naučil rozoznať všetky možné variácie falošných bankovek, tak se radšej učím poznať tu jednu mm -hmm, pravu a mm -hmm. identifikovať ju za každých okolnosti. Mm -hmm. Tak keby sme takto pristupovali k otužovaniu, čo sú podľa teba, ako vyzerá ta pravá bankovka, ako vyzerá podľa čoho rozoznám tu správnu, dobrú, zdravú metódu ako pristupovať k chladovej terapii. Ty si povedal systém. OK, tak to je jedna vec, budem sa pozerať potom, či za mnou prichádza človek, ktorý má systém, ako napríklad ty. sú ešte nejaké ďalšie veci, ktoré hovoria tebe o tom, že ta metoda má v zmysel význam. No, určitě velká otázka je, jak poznáš ten systém. A za mě ten systém poznáš tak, že ty začátky jsou velmi postupný a velmi metodický. Okay. Neboli, pokud ty jako, to nemyslím přímo na tebe, ale pokud jako někdo jako začátečník přijde a řekne, já nemám žádný předchozí zkušenosti, tak správná metoda určitě není ta, která ti řekne, tady se namoč na dvě minuty do ledové vody, mm. protože to je úroveň 6 z 10. To jste začali v polovině, to není metoda. Nemůžu se jazyk učit, že jo? Jako tím, že tě posadí mezi Číňany nebo Číňanky, tak se úplně jako nenaučíš říct všechno, co potřebuješ. Potřebuješ jako začít, dobrý den, nashledanou, děkuji, a podobně. Nebo když bych tě posadil do nějaké diskuze o raketovém inženýrství a podobně. To znamená, že v praxi potřebujete vidět, že ta metoda ze začátku má fakt tak jednoduchý postupy, který dokáže udělat každý, a kde je vysvětleno, jak přesně to máte dělat kolikrát denně, kolikrát týdně, eh, jak si to zařídím v tom jako běžném životě, mm -hmm. protože jezdit někam že, k ledovému jezeru mimochodem je nějaký časový nárok, ne všichni to jezero mají za domem že, a tak dále. A že z těch základů tak vlastně mě to vede dál. To znamená ve chvíli, kdy já jsem schopen u těch jednodušších forem vystavování se chladu si omít obličej nebo ruce studenou vodou, což už je jako samo o sobě osvěžující že to je to, co já chci mít z začátku, ty dobrý pocity, je mě to pomohlo, mě to baví, vlastně to je fajn, já to mám chuť udělat příště. A potom jdu dál, třeba velmi dobrý příklad je ledová sprcha, protože lidé říkají zase měsíc ledových sprch, tak teďka výzva všichni 30 dní každý ráno studenou sprchu. To je nesmysl, upřímně řečeno, protože to nikam nevede, jako 30 dní vydržíte trpět, mm -hmm. nic se nenaučíte protože mnoho lidí, který vydáváme, tak studenou sprchu přetrpí, že se napnou a sprchují se tou studenou vodou. To nefunguje. Vy se chladu musíte uvolnit. Děláte úplný opak tím napětím, než potřebujete. To znamená, potřebuje se uvolnit, aby mi to bylo příjemný A osprchuju si v té sprše jenom ruce pod lokty po prsty, od kolen taky po prsty na nohách, a to je tak jednoduchý, že dokáže každý, kdo do té sprchy se sám dokáže dostat. Používám tu nejstudenější vodu, protože vlažná voda pro vás nic neudělá, tu nejstudenější vodu, ale jenom na ty konce končetin, který si postupně zvykají. A to je tak jednoduchý, že vlastně není žádný důvod, abych to neudělal, když to dělat chci. Přemýšlím na nad tím, že jsme vlastně nepovedali lidem, co se potom stane. Budu lepšími lidmi, hmm. když budu odolávat chladu. No to rozhodně. <laughs> – OK, trošku to rozvej, co to znamená. A čo mám čekat vlastně od otužovania? Protože mě někdy, když jsem otužoval nějak aktivnějše, tak mi povedali, že nebudem už nikdy chorý v životě. Mm -hmm. Ale to nie je pravda. Aspoň to nebyla vtedy. – není pravda, nicméně uh, mohl bych říct, že se to tomu blíží, ale mm -hmm. doopravdy nemocnost zde velmi výrazně dolů. – OK. – Samozřejmě záleží... Uh, na jaké otužilecké v úrovni si, protože samozřejmě to, že si dávám ruce a nohy do kyblíku se studenou vodou, tak z tebe neudělá někoho, kdo není už nikdy nemocný. Ale ve chvíli, kdy se tím způsobem i postupně připravuješ na ty náročnější formy chladové terapie, což vlastně někdo to tak mít může a někdo ne, já neříkám, že každý se musí progresivně stát velmi otužilým, protože ty můžeš pomalu začít a vlastně na těch pomalých začátcích uh, jako by se udržovat velmi, velmi dlouhou dobu, protože třeba nemáš potřebu jako dělat víc, to je v pohodě. Já neříkám, že každý musí být mega otužilej, ani, ani, nebude, hmm. že někomu bude stačit, když si na dosmrti bude sprchovat konce končetin studenou vodou a je to fajn, je to super, je to jako už tohle je nějaký... Ušetří za kávu? Ušetří za kávu a už tohle je jako velmi zajímavý krok, který udělal nebo udělala v směru k lepšímu já, co se týká zrna té kategorie chladové terapie. Nicméně v praxi, pokud se postupně vypracuješ k tomu, že třeba se dokážeš ponořit do ledové vody celým tělem, nebo v ní dokážeš plavat a děláš to pravidelně, tak ta nemocnost půjde dolů jako velmi, velmi radikálně. je to je jeden z benefitů. To je jeden z benefitů. Vnímáš nějaké další? Těch benefitů je strašná spousta dalších a nejenom, že vnímám na sobě, vidím je u lidí kolem sebe a jsou podloženy i řadou vědeckých studií, které dneska zkoumají třeba antidepresivní účinky chladu, které jsou dost zásadní. Já jsem to zažil, že můj příběh vlastně s chladovou je o tom, že jsem po rozchodu s mojí dlouholetou přítelkyní, s kterou jsme byli velmi, velmi blízko, tak se můj svět propadl prostě do šedi a já jsem potřeboval s tím něco dělat, protože to dost negativně ovlivňovalo i moje podnikání a celkově jsem zře to, jak jsem se cítil, jak jsem dokázal fungovat. A chlad bylo to, co mě pomohlo fungovat. Ne se jako vyléčit v ale fungovat, což bylo přesně to, co jsem aspoň v té době potřeboval. No a dneska je jako spousta studií právě na zlepšování nálady, zlepšování soustředění, protože se vám vylučuje hormon, který mu se říká noradrenalin nebo taky norepinefrin má 12. Nicméně dochází k velmi výrazný podpoře soustředění, dochází k výrazný podpoře sportovních výsledků, ať už skrz vylučování různých hormonů, nebo za mě lepší práci nervové soustavy, protože se snižují chronické záněty, které za mě jako důležitý měřit a vědět vůbec, že něco takového existuje. Zlepšuje se činnost nervové soustavy samozřejmě ve sportu, což znamená lepší motoriku, ale i v životě, to znamená lepší třeba odolnost proti stresu, protože, což asi dává smysl, že chlad je nějakým způsobem stresová záležitost, ale je to pozitivní stres, který mě dokáže posilovat, protože my dneska hodně mluvíme třeba ve firmním prostředí, mnoho třeba mých firmních klientů mělo kurzy stres managementu, takového to jako uklidněte se, jako jak nebýt ve stresu, ale to nefunguje, vy jste dělaný na to, že jste ve stresu, ale že v něm umíte pracovat, jo. Máte, jsme zmínili Joko Vilinka, že? jsou vojáci, který prostě, lidi, kteří 20 let fungují v armádě a prostě jsou v tom stresu, který je velmi silný a radikální vlastně neustále, a, a fungují. Hmm. On dělal rozhovory, že s lidmi, kterými 80 byli u letectva třeba za druhé světové a prostě pořád jako fungují. Hmm asi nie je nikto z vás, kdo by se na nás díval alebo nás počúval a nebral by všetky tieto benefity. Pôsobenie proti stresu, lepší mindset, zdravý životný štýl. A vás, ktorí ste single, nechcene, pravdepodobne sme teraz pritiahli k otužovaniu. Kde toto všetko môžu ľudia počuť, kde ťa môžu stretnúť, vidieť, môžu ti zavolať, alebo ako funguješ? Já funguji buď na sociálních sítích, používám aktivně Instagram, kde tvořím mi obsah, který je hlavně zaměřen v současné době, protože zima na chladovou terapii a otužování. Funguji na profesní síti na LinkedInu, kde mám poměrně velkou, řekněme, skupinu lidí, kteří mě sledují, takže tam jsem taky poměrně aktivní. No a nebo na mé webové stránce, kde mám vlastně pár věcí o tom, co dělám, budeme brzo tvořit, řekněme, informační platformu, od které mám celkem dost očekávání, kde budeme poskytovat hodně širokou a komplexní možnost se si načíst a nakoukat a naposlouchat ověřené informace ohledně vlastně biohackingu a toho, jak naše tělo funguje. Nicméně teďka aktuálně můžu odkázat na web, který je vlastně moje jméno, Libor Mattus, s dvěma t, s s na konci, com, komová doména a tam e, najdete i e-booky o například chladové terapii zdarma, protože jsem tam několik e-booků, mluvím o chronické zánětlivosti, ale i o chladové terapie, které vlastně teďka ještě stále jsou tam k dispozici zadarmo, takže ty si klidně můžete stáhnout a tam se snažím šířit vlastně o světu a povědomí o těch tématech, o kterých podle mě by měl vědět každý, jak se pomalu a postupně začít otužovat, nebo třeba jak čelit takové věci, jako jsou chronický záněty. Verím, že jsme tomu přispěli i dnes s naším rozhovorom. A vím, že si, povedal, že statistiky tvrdí, že Česká republika je světová velmoc v otužování to je pravda. počte klubov tu a podobne. Slovenská republika pravděpodobně také No si, tak doufám, že jsme teraz prispeli k tomu, že budeme pro Českou republiku dobrá konkurencia. Ďakujem, <laughs> myslím, že, si, že si tu bol s za pozvání. Díky. A majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom dieli.